Hezký dobrý den vám všem, kteří jste se právě teď rozhodli sledovat televizi Barrandov. Podle studia jistě poznáváte soutěžní pořad, který se jmenuje Česká tajenka. Přicházíte včas, právě začínáme a já spěchám, abych vám nabídl informaci, která se týká dnešního jackpotu. Na závěr se bude hrát o 20 000 korun, což je základní hodnota, základní hranice, ale myslím si, že ta částka je pořád krásná a je o co hrát. Pojďme představit naše dnešní soutěžící. Pánové, kteří budou tvořit první soutěžní dvojici, se jmenují pan Dominik, dobrý den. Dobrý den. Vítězi minulého soutěžního kola a dnes také nováček pan Martin. Dobrý den. Začnu s Dominikem, protože vy jste tady vlastně už podruhé, vy už to znáte, to představování, tak o sobě prosím něco řekněte. Tak přijel jsem z Náchoda, krásné město poblíž hranic. Krásně to říká Dominik. Záliby, jak už jsem říkal minule, fotbal, vlastně celkově sport, tak hraju na skoro poloprofesionální vlastně vlně fotbal, krajský přebor, okres, takže vlastně sport. No a když by na to koukala přítelkyně, tak přítelkyně je na prvním místě, no, pak je fotbal teda. No. To je dobře řečeno a hezky jste se opravil, Dominiku. Co s tou přítelkyní, když jsme se jí teď nějakým způsobem dotkli, ta budoucnost bude jednoznačně právě s touto dámou spojená? Tak máte říct, doufám, že ano. Rád bych. Dobře, vyžalil to krásně. Ale cesty jsou nevyzpytatelné. S tím také souhlasím, bohužel. Ale zatím to máte asi dobře nastartováno. Je. Jen tak dál. Pracujete? Pracuju v kovovýrobě jako dělník. Takže tvrdá práce rukama, ale zase tvořivá, jednoznačně. Ano, každý den něco jiného. Kdo je vlastně podle vás nejlepší hráč? Nejlepší hráč žádnej není, je to tak nějak o týmu, ale tak celkově Messi, Ronaldo, Neymar, každý hráč má něco do sebe. A je to do týmu a díky tomu týmu by asi nikdy ten hráč nevyrostl, tak jak by přesně měl. Tak. Dobře, Dominiku, vítám vás, ještě jednou dobrý den. Martine, vás premiérově vítám v České tajence. Kdo vás přihlásil? Manželka. Protože manželka už si to jednou zkusila tady. Už tady byla paní. Já jsem jenom to sledoval, tak řekla, že bych to mohl taky zkusit. No. Já si to umím představit, to bylo hecování doma. No tak ty jsi dopadla tak a tak, já budu lepší. No tak si to běž zkusit, že jo? Asi tak nějak. Přesně tak to bylo u vás doma. Odkud jste přijel? Z Kolína. Pracujete kde nebo jako co? Pracuji ve Velimi jako skladník. Dobře. Jako skladník. Rodina vaše? Rodina, mám ženu a malýho prcka. Co, koníčky? A 8 měsíců. Koníčky, fotbal a hlavně čas prostě trávím co nejvíc s rodinou, no. Taky všude. Fotbalista. No, ale tak rekreačně, jenom občas, no, si zahraju. Fotbal je skvělá hra. Martine, pro vás připomínám základní pravidla. Jestliže chcete hrát se samohláskami, potřebujete 800 bodů, jedno písmeno je za 100 bodů. No a jestliže získáte tajenku, tak za to máte bonusových 2000 bodů. Před námi je první dnešní soutěžní téma a bude tady taková trochu malá změna, proto se dívejte. Začínají hrátky s češtinou. Pánové, poslouchejte dobře, v této tajence nebudeme hlídat body kvůli samohláskám. Jde totiž o větu, která je složená pouze ze souhlásek. A začíná Martin netradičně, jdeme na to. Takže B jako Bára. A ne. Dominiku. A jako Alena. Říkal jsem pouze souhlásky, máme tady chyták. Zajímavou K jako Karel, ano. L jako Lída. P jako Pavel. M jako máma. No jako Nataša. R jako Rudolf. Už se nám to skládá. A jako Alena. Martin, pouze souhlásky. S jako Sára. To je jako Tamara. Zase ne. Dominiku. Žet jako Žaneta. Ano. V jako Václav. H jako Hana. Z jako Zebra. Chtěl bych hádat. Už pozdě, ale dobře jste se do toho pustil. První netradiční tajenka je za námi historicky. Snad poprvé bez samohlásek. Přečtěte mi, prosím, můžete, hlavní téma hrátky s češtinou. Smrš, pln skvrn, zvlhl zmlh.
Ano, je to tak. Dobře. Můžeme pokračovat dál a hrajeme si s naším krásným rodným mateřským jazykem. Další raritou českého jazyka je věta z dílka písničkáře Vlasty Rédla. Všechna slova v něm začínají úplně stejně. Tak jsem zvědav, pánové, jestli to odhalíte. Pokračuje Dominik. K jako Karel, A jako Alena, E jako Eva, I jako Ivana, Y jako Y, R jako Rudolf, T jako Tamara, V jako Václav. Martin. H jako Hana. A máme to písmo. Máte rovnou 800 bodů. C jako Cecílie. Zase ne. S jako Simona. Č jako Čeněk. O jako Olina. N jako Nadia. D jako David. Taky ne. Martina, pojďte. J jako Jan. Z jako zebra. U jako Uršula. Mm-hmm. Důležité. B jako babička. Ano. A Eš jako Šimon. Co se tam dostalo nádherně, vám se daří dnes. Hrátky s češtinou. Další raritou českého jazyka je věta z dílka písničkáře Vlasty Rédla. Všechna slova v něm začínají stejně. Tak prosím, přečtěte mi to. Hostinský hrubež hýká hrůzou, honí hasiče. Asi jste všichni poznali, že se začíná na písmenko H. A právě toto dílko jsme si vypůjčili z humoresky, která se jmenuje Hoří. Humoreska Hoří, hostinský hrubež hýká hrůzou, honí hasiče. Máme to tam. První soutěžní dnešní část je za námi. Martin se zatím zahříval, ale já si myslím, že ještě nic není ztraceno. Zatím 800 bodů, i když to bude těžké dohánění, ale druhé kolo rozhodne, třeba se to vymění. Dominik zase 8800. Dá se říci, že na co jste sáhl, to se vám podařilo, že vám ta hlína rovnou kvetla pod rukama. Skvělá práce. Doufám, že vy doma se bavíte a myslím si, že je nejvyšší čas, abychom za několik málo okamžiků zahájili dnešní další soutěžní část. Sledujete Českou tajenku. Před námi jsou 4 minuty, které rozhodnou dnešní první soutěžní kolo a zjistíme, který z těchto dvou sympatiáků postoupí do velkého finále. Ale pojďme k dalšímu zadání. Zní znaky českých měst. Dominiku, začínat budete vy. Co mají ve svém znaku Pardubice? P jako Pavel, R jako Rudolf, D jako Dana, B jako babička, C jako Cecílie. Martin a obrovská šance. T jako Tamara. Z jako Zuzana. Máte 400 bodů. S jako Simona. Dobře. K jako Karel. 900. A jako Alena. E jako Eliška. I jako Ivana. Mm-hmm. Řeřicha. N jako Nikola. O jako Olga. 7x bylo O. A co dál? U jako Uršula. L jako Láďa. Můžu hádat? B. Chce hádat Dominik. Martine, přečtěte si to a řekněte mi váš verdikt, jestli budete hádat. Budu hádat. Budete, dobře. Znaky českých měst, to je hlavní téma této soutěžní části. A já se ptám, co mají ve svém znaku Pardubice. Martine, prosím, čtěte. Přední polovinu koně. Ve skoku se zlatou uzdou a zbrojí. Ano, je to tak. Velmi dobře.
A máte tajenku konečně první, podařilo se to. Pokračujeme opět hlavní téma, znaky českých měst. A jdeme na Vysočinu. Co je ve znaku obce Čechočovice v okresu Třebíč? V okrese Třebíč, prosím, pojďte. A jako Alena, E jako Eva, I jako Ilona, O jako Olga, U jako Uršula, Č jako Čeněk, S jako Sara, K jako Karel, prosím. L jako Lída, Z jako Zuzana, písmeno, R jako Rudolf, N jako Nina, M jako Marie, B jako Bára, co dál? T jako Tamara, Ž jako Žaneta. Žaneta, děkuju. D jako Daniela. A ne, je. Dominik. V jako Václav. Y. Budu je hádat? Jako Jana. Chce hádat Martin. Dominiku, ten, kdo bude hádat, tak dneska zvítězí, protože jste velmi vyrovnaní, pánové. Dominiku, hádáte budu vy? Hádat. Budete? Budu. Dobře. Chce hádat Dominik. A musím říct, že tento krok definitivně rozhodne, že pánové to mají vyrovnané. Dominiku, prosím, přečtu zadání. Co je ve znaku obce Čechočovice z okresu Třebíč na Vysočině? Prosím, čtěte. Černá utržená supí hlava s červeným zobákem a jazykem. Dal jste to. Dal jste to, ale já vás tady teď tak jako by trochu pozoroval, protože Martin, to, co předvedl ve druhé části, to byla velká paráda. Ono se to otočilo. Jak v první části měl Dominik zásadní náskok, vy jste měl v první části 8800 a vy 800 bodů, tak jste to, Martine, otočil a šel jste na vítězství. A vy jste byl dokonce ve vedení, to vám musím říct. Vy jste ve druhé části, Martine, získal 9700 bodů. Velmi slušný výkon. Ale díky tomu poslednímu hádání Dominik ukořistil ve druhé části celkem 3300 bodů a to nakonec rozhodlo, dámy a pánové. Celkové výsledky. Martin, ač poprvé, tak moc pěkně bojoval. 10500 bodů, ale vítězství získal Dominik. Dominiku, jste dnešním prvním finalistou, gratuluju. Děkuju. Máte 12100 bodů. Před námi je mezihra Jdu nabízet ceny, které zde mám. Polečení Matějovský, dále roční předplatné časopisu Interview a ještě kniha Taková byla 90. léta. Jako první se pokusí trefit se do ceny. Dominik, můžete. Trojku. Číslo 3. Nic tam není. Martine, snad budete mít více štěstí, pak se podíváme na ostatní ještě. Tak já zkusím jedničku. Jednička. Roční předplatné je tam. A já tipuju, že na dvojce bylo nic. Ha, se trefil. Čtyřka, pětka. Povlečení čtyřka, kniha číslo 5. Martine, vy máte nejenom roční předplatné, ale ještě toto předplatné na 3 měsíce. Pravidelně vám bude do schránky chodit časopis Sedmička. Tohle je takový náš bonus. Děkuju. Vůbec to nebylo špatné. Moc se mi to líbilo. Za půl roku zkuste přijít, ať se Určitě. Přihlásí i žena, abyste jí ukázal, že fakt umíte hrát. Ale dneska opravdu jenom, jak se říká lidově, ofous. To nedopadlo. Mějte se moc hezky. Pozdravujte doma. Naschledanou. Naschledanou. Jedeme dál. Sledujete Českou tajenku. První kolo za námi a čeká nás druhé, tedy další dvojice. A jsem zvědav, kdo z té dvojice postoupí do finále. Dívejte se i dál.
Sledujete Českou tajenku, před námi druhé soutěžní kolo a zároveň také další dvě soutěžní premiéry tady v našem pořadu. Ale začínám tradičně hodnotou dnešního jackpotu. Na závěr se bude hrát o 20 000 korun, částka krásná, říkám to vždycky. Už se těším na to, jak to vlastně na konci dopadne. Ale teď jdeme na to představování. Po mé pravici paní Lenka, dobrý den. Dobrý den. Já vás vítám. A po mé levici paní Petra, hezký dobrý den i vám. A začnu u vás. Odkud jste přijela? Z Prahy jsem přijela. Vy jste z Prahy, tak to máte kousíček. Co děláte? Jsem projektant, stavař. Je, a co jste postavila posledního? Nebo naprojektovala, respektive teďka postavila? Teďka děláme základní školu ve středních Čechách například. A na co musíte myslet? Aby to byl ekologický projekt? Aby ten dům byl pasivní? Přesně tak. Těch požadavků je dneska strašně moc, takže je potřeba to všechno koordinovat. No a na kolika metrech čtverečních se pohybujete v rámci této stavby pro děti? Máte tam i tělocvičnu? Máme tam i tělocvičnu, i když tu teď asi budeme muset trochu osekat. Z jakého důvodu? Protože pan ředitel chce větší ředitelnu, že jo? Je to tak. Takže na tělocvičnu na kruhy nezbyl peníze. Ale on bude mít větší ředitelnu. Tak. Nedělám si legraci, pochopitelně. Co třeba musí splňovat taková škola, takový projekt? Namátkou pár věcí. Například hygienické požadavky, osvětlení, musí děti dobře vidět, musí vidět i výdelně, ku podivu, třeba na jídlo. To radši nebudeme pitovat, ale děkuju pěkně, Petro, ať se vám líbí v České tajence, ať si ten váš dnešní soutěžní výkon taky hezky naprojektujete a vymyslíte a nakreslíte. Děkuji. Vítám paní Lenku, dobrý den. Dobrý den. Vy jste přijela z jakého města České republiky? Červený Kostelec, Východní Čechy. Východní Čechy. Kde pracujete? Pracuju jako obchodní zástupce pro jednu firmu. Takže něco nabízíte a prodáváte, ano. Asi dobře? Tak doufám. No tak to byste tam asi nepracovala. Já to by vám pracuju krátce od září teďka. Takže se rozkoukáváte. Mm-hmm. No tak ať se vám tedy tam v tomto místě bude dařit. Co vaše Děkuju. Koníčky a rodina? Koníčky, fotbal. Počkejte, jako v televizi, anebo přímo, že hrajete? Ne. Dělám vedoucího mužstva u nás. Jo, vy jste jako fotbalová manažerka. Ano. Jak se vám to daří? Zatím dobře. Co ve vašem rybníčku? Je dostatek kapříků? To už se nevyjadřovala. Dobře, takže asi ne. No a když potřebujete vyhrát zápas, umíte to nějakým způsobem zpracovat manažersky? Tak snažím se, no a zatím víte co, jako v tom fotbale to je tak jako na houpačce, takže jednou jo, jednou ne. Jakože jednou ty rozhodčí uplatíte, jednou ne. No, když to je v prčicích, nesmím křičet, že jo? No nic, já to se tady pohybujeme pochopitelně na hranici imaginace. Všechno v tom fotbale jsou vždycky seriózní výsledky a hraje se pouze a jenom na hřiště, tedy alespoň doufám. Před námi je další téma, ale první v rámci druhého soutěžního kola. Pojďme do toho, jsou zde podzimní pranostiky. K podzimu patří mlhy. Co znamená, když je té mlhy požehnaně? Začíná Lenka. Hodně štěstí oběma, milé dámy. Takže M jako maminka. U jako Uršula. P jako Petra. H jako Hana. N jako Norbert. Máte 900 bodů. A jako Alena. E jako Emil. I jako Ivoš. O jako Olina. D jako Dana. Z jako Zdena. Můžu hádat? Chce hádat Petra. Lenko, budete hádat vy, ano nebo ne? Ptám se vás. Nebudu hádat. Nebudete hádat. Děkuju pěkně. Zkusí to Petra, která nic neriskuje. Zatím má nulu. Hlavní téma podzimní pranostiky. K podzimu patří mlhy. Co znamená, když je té mlhy požehnaně? Prosím, čtěte. Podzim bohatý na mlhu. Věští v zimě mnoho sněhu. Ještě jednou mi to přečtěte. Podzim bohatý na mlhu, věští v zimě mnoho sněhu. Já jsem věděl, že to je dobře. Ještě, že jste to Y původně tam opravila. Skvěle, to se mi líbí. Krásné hádání. Podzimní pranostiky pokračujeme dál. Další zadání tentokrát je pro Petru, která je teď na vlně, tak říkajíc. Jestliže zajíc na podzim dlouho pelech nehrabe, bude mírná zima.
Ale jak je to naopak, se ptám, prosím. Tak E jako Emil, A jako Alena, I jako Ibis, O jako Olina. Lenka může. Z jako Zdena, Č jako Čeněk, N jako Norbert, L jako Lenka, M jako maminka. Můžu hádat? Můžete hádat, určitě. Ptám se Lenky. Za mě můžete, ale Lenka to rozhoduje, kdo bude hádat. Tedy kdo? Lenko. Nebudu. Vy hádat nebudete hádat. Děkuju. Opět hádá Petra. Já doufám, že se vám to vydaří, jinak padnete na nulu. Lenko, Petro. Lenko, děkuju za odpověď. Petro, hádejte. Podzimní pranostiky. Jestliže zajíc na podzim dlouho pelech nehrabe, bude mírná zima. Ale jak je to naopak? Odpověď v tajence, prosím. Začne-li brzy hrabat pelech, bude zima tuhá. Jak vy to děláte? Dobře to je. Vy asi v práci čtete pranostiky od rána do večera, když zrovna nerýsujete. No ale vy jste ty pranostiky dala úplně fantasticky obě dvě. Já bych to netrefil asi s největší pravděpodobností. Dámy, krásně jste to rozehráli. Lenka 3500 bodů a Petra 7700. Tak karty jsou rozdány, pojďme s nimi dohrát i naši druhou soutěžní část a jsem zvědav, která z těchto dam postoupí do dnešního finále. Sledujete Českou tajenku. Sledujete druhé soutěžní kolo, ještě 4 minuty a víme vše. To znamená, známe složení našeho finále, ale milé dámy, pro vás právě teď v tomto okamžiku další zadání. A myslím, že to bude velice pěkné. Aforizmy o politice. Začíná Petra, je to vaše. Tak A jako Alena. Nemůžete, jste na začátku. Opět jedeme od nuly. Pardon, čekám vašich 800 bodů. Pardon. Nic se nestalo. M jako motýl. Ne. Motýl vám štěstí nepřinesl na svých křídlech. Lenko. N jako Nora. Lepší. J jako Jana. S jako Simona. Opět Petra. T jako Tomáš. V jako Vladimír. D jako Dobromysl. 600. K jako Karel. L 800. Jako 800 bodů máte. A jako Alena. E jako Emil. I jako Ibis. O jako Olina. R jako Rudolf. P jako politika. L jako lupíneček. C jako cíl. Ř jako Řeřicha. Z jako Zdena. H jako Hraboš. Prosím písmeno. Ch jako Chrudim. Mm-hmm. Č jako Čepice. Můžu hádat? Můžete hádat, Lenko, určitě, ale ptám se Petry. Petro, budete hádat vy, ano nebo ne? Nebudu hádat. Nebudete hádat. Děkuju pěkně. Lenko, teď je to vaše, potřebujete body, tak pojďte mi to hezky přečíst, ať to trefíte. Pravda v politice je něco tak přirozeného jako blondětý černoch. Ještě jednou, prosím. Pravda v politice je něco tak přirozeného jako blondětý černoch. Naprosto přesně je to tak, je to vaše, body získáváte a zároveň budete pokračovat. Tedy pojďme dál, ale jinak krásná myšlenka, aforizmy v politice. Jedete, Lenko, hádejte. A jako Alena, E jako Emil, I jako Ibis, O jako Olina, M jako maminka. Ne, Petra, možná zásadní okamžik. K jako Karel. P jako práce. Petr, práce. L jako Luděk.
T jako tržba. S jako Simona. Co dál? N jako Nataša. J jako Jana. Ch jako Chrudim. C jako Cilka. D jako Dub. V jako Víno. U jako Uršula. Kde máte U, prosím vás? Lenko, pojďte. Jo, ano. Tvrdé I jako Y. Ano. Ale chci další písmeno. 15 vteřin dokonce teď. Písmeno? K jako Karel. Ne. Může Petra? Písmeno, pojďte. B jako Božena. Ne, Lenko. Písmeno v celém tvaru, prosím. Pojďte, něco vystřel. Už to, co by taky nebylo správně. No a tady nám visí dva otazníky. Já jenom připomenu, že to jsou dvě písmena. Každé má háček a týká se to svatého stavu. Už vím. Musíte slibovat před Bohem a pak ještě na radnici nebo v obráceně. Víte, kde to bylo? Co to je, to slovo? Ožeňte se. Ano. Ano, ožeňte se, ale dobře, tak mi to, Petro, prosím, tedy celé přečtěte. Aforizmy o politice. Nechcete-li nadávat jen na politiky, ožeňte se. Naprosto přesně. Tentokrát je bez bodu, protože jsme už po uplynutí časového limitu. No a já se podívám, jak tento velmi napínavý souboj dopadl. Lenko, ve druhé části 4600 bodů, Petro 6200. Zde jsou celkové výsledky. Lenka 8100, Petra 13900. Do finále se dostává paní projektantka. Gratuluju. Před námi je právě teď mezihra. Pojďme se podívat, jaké ceny jsou připraveny pro naše dámy. Je zde povlečení značky Matějovský, dále roční předplatné časopisu Interview a ještě kniha Taková byla 90. léta. Které pole zvolíte? Máme jich tady celkem 5. Zvolím pole číslo 2. Dvojka. Tam nic není, nepodařilo se. Lenko, buďte úspěšnější, prosím. 5. Pětka. Roční předplatné. Ono se to opakuje jako v tom prvním dnešním soutěžním kole. Já říkám, že na jedničce bylo nic. Já to zase trefil, chápete to? Trojka, co tam bylo, povlečení? No tak, tolik štěstí. Najednou 4, kniha. Logicky. Lenko, tady cena útěchy, předplatné na čtvrt roku. Tak dlouho vám bude chodit časopis Sedmička, prosím, to je pro vás. Děkuji za výborné soutěžení. Díky moc. Zkuste přijít za půl roku, výkon to byl velmi slušný. Bavila jste se, užila jste si to? Určitě. To jsem moc rád, mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou. Stále se koukáte na nás, tedy na Barrandov a na Českou tajenku. A my chystáme už právě teď dnešní finále. Přichází nejzásadnější okamžik téhle české tajenky, který rozhodne o tom, kdo postoupí do směnárny a kdo si zahraje o dnešní jackpot, který má krásnou, kulatou hodnotu, sice základní, ale krásnou, je to hodně peněz. Na závěr už za pár minut se bude hrát o 20 000 korun. Dominiku, jste koncentrován a připraven na finále? Ano. Co říkáte soupeřce? Paráda. Paráda. Petro, co vy na to? Vaše první finále. Nechte trému za dveřmi a hezky si to užijte. A vy také si to užívejte, protože nabízím první dnešní finálové téma ze školních lavic. Dominiku, vy jako první. Znalosti z přírodopisu u dětí bývají nevalné. Zvláště jde-li o nerosty, třeba o uhlí. Můžeme začít. Přeji štěstí. H jako Hana. L jako Lída. P jako Pavel, M jako Marie, K jako Karel, S jako Simona, R jako rybář, A jako Alena. Dobře. U jako Uršula. Petro. N jako Nataša, D jako Dobromysl. Z jako Zdena.
T jako Tomáš. Pardon. O jako Olina. Velmi dobře. E jako Emil. Č jako Čeněk. Jsou to nervy, pojďte písmeno. I jako ibis. C jako Cecil. Bohužel ne. Dominik. B jako Božena. Ano. Ř jako Řeřicha. V jako Václav. Můžu y. hádat. Chce hádat Petra. Dominiku, otázka na vás. Hádáte vy ano nebo ne? Nebudu. Nebudete hádat. Dobře, děkuju pěkně. Petro, můžete si to přečíst. Ze školních lavic, tak zní zadání. Znalosti z přírodopisu u dětí bývají nevalné. Zvláště jde-li o nerosty, třeba o uhlí. Můžete číst. Je kamenné nebo dřevěné podle toho, z čeho se vyrábí? Naprosto přesně. Body jsou vaše. Důležité body, finálové. Jedeme na to ze školních lavic dnes po druhé a naposledy. Školák si těžko představuje absolutní pravdy o světě a přírodě a tak do toho vnáší své vlastní pochybnosti. Můžeme dál. Tak A jako Alena. E jako Emil. O jako Olina. I jako Ibis. K jako Kamil. Dominik. L jako Libor. P jako Pavel. Petra. N jako Nataša. Lepší. Co dál? T jako Tomáš. J jako Jana. Z jako Zdena. Minuta. Č jako Čeněk. H jako Hana. M jako Marek. S jako Stáňa. D jako Dobromysl. Prosím písmeno. V jako Vana. Můžu hádat? Dobře, Dominik se do toho chce pustit. Nutně potřebuje body, Péťo. Budete riskovat? Nebudu. Nebudete hádat. To znamená, že bude hádat Dominik. Je to na vás, mladý muže, ať to trefíte. Ze školních lavic. Školák si těžko představuje absolutní pravdy o světě a přírodě a tak do toho vnáší své pochybnosti. Bůh stojí při vás, možná ano nebo ne, uvidíme. Hmota je nezničitelná, ale všechno se dá rozbít. Ten gong jako hlas z hůry se ozval ve správný čas. Vy jste se ozval taky ve správný čas a dal jste to dobře, Dominiku. Gratuluju, získáváte doby, body, jsem to přehodil. No ale to znamená jedno jediné, jsem ve velkém napětí, nevím, jak to dopadne. Máme skvělé soupeře a po prvních 4 minutách Dominik 4100 a to těsně před koncem té první hrací části to s vámi nevypadalo příliš dobře, ale něco jste zachránil. Dobře, Dominiku, pěkně hrajete. No ale Petra, vy jedete opravdu spanilou jízdu, 7900 bodů, ale nechci nikoho tady znejistit, nechci vám dávat falešné sebevědomí, stále nemáme rozhodnuto. Dominik, fotbalista, ví, že je za námi první poločas, no a rozhodovat bude možná i prodloužení, ale to teprve uvidíme. Sledujete českou tajenku, tohle je finále a zbývají ještě 4 velmi napínavé minuty. Podívejte se na ně. Česká tajenka nabídne za chvilku další dnešní poslední hádací téma, téma finálové. Já to nebudu držovat, pojďme rovnou soutěžit. Proto tady jsme. Hřbitovní rozhovor. Začíná Petra. Na hřbitově se sejdou hrobník Felix Holzmann a František Budín, který se ho na úvod ptá, jestli je tam jako správce. Proč označení za správce Holzmann odmítá? Jdeme na to. S jako Simona. N jako Nataša. H jako Hana.
Dominik? K jako Karel. L jako Lída. Petra. D jako Dobromysl. Pojďte dál. M jako Marie. Pojďte, písmeno. T jako Tomáš. A jako Alena. Dobře. E jako Emil. Y. Uh-huh. Písmeno. Pojďte, nebo se beru pořadí. Jsme ve finále. C jako Cecílie. Ano. A dál? O jako Olina. Mhm, výborně. I jako Ibis. Taky správně. P jako Petra. R jako Roman. Ž jako Žížala. U jako Uršula. Chce hádat Dominik, ozval se Petro, vy se k tomu pojďte prosím vyjádřit, jestli... Budu hádat. Budete hádat vy. Dobře tedy, je to vaše volba, vaše přání. Hřbitovní rozhovor. Na hřbitově se sejdou hrobník Felix Holzmann a František Budín, který se ho na úvod ptá, jestli je tam jako správce. Proč označení za správce Holzmann odmítá? Čtěte tajenku. Protože tady se na nikom nedá už moc spravit. Teda vy jste mi dala, ale je to dobře, dobře. Spravit je správný tvar toho slova, které jsem chtěl slyšet. Pokračujeme dál, body jsou připsány. Hřbitovní rozhovor. Teď ovšem rozhodne Dominik. Návštěvník hledá na hřbitově hrob kamnáře Knapa a Felix Holzmann si vzpomene, že kamnář Knap měl moc pěknou smrt. Pokračujte. T jako Tamara, S jako Simona, N jako Nina, K jako Karel. 1000 bodů už máte. Petra. E jako Emil. A jako Alena. Dál. M jako Marie. B jako Božena. I jako Ibis. Ž jako Žížala. J jako Jana. U jako Uršula. D jako dům. Z jako Zdena. L jako Ludmila. Dobře. Můžu hádat? Chce hádat Dominik. Petro. Co vy na to? Budu hádat. Budete hádat. To jste mě překvapila. Já bych asi neriskoval, ale dobře. Vy jste se rozhodla, že budete hádat. Dobře tedy. Hřbitovní rozhovor. Návštěvník hledá na hřbitově hrob kamnáře Knapa a Felix Holzmann si vzpomene, že kamnář Knap měl moc pěknou smrt. Jsem zvědav na váš výkon. Prosím, pojďte do toho. Petro. Ten se sám jednoho dne ráno probudil a zjistil, že už nežije. Není to dobře. Dominiku. Ten se vám jednoho dne ráno probudil a zjistil, že už nežije. Je to dobře. Petro, víte, kde byla chyba? Víte, že jste byla jasná vítězka? Dominik neměl šanci v posledních minutách. To je ta nervozita. Vy jste se sama připravila o vítězství. Ale je to hra, prosím, je to hra. Ale napínavá do poslední vteřiny. Ve druhé části Petr 0. Dominik 3900 bodů. A teď poslouchejte celkové výsledky. Je to velmi těsné. Petra 7900. Dominik vyhrál o jedno jediné písmeno. Díky tomu, že jste riskovala. Vy jste to prostě si řekla, že já to dneska vlastně nechci vyhrát. Já budu druhá. Tak tedy Dominiku. Jste vítězem téhle české tajenky. Gratuluju vám. Pojďme se podívat na mezihru. Mám pro vás balíček z doplňky stravy. Do soutěže věnovala společnost Pharma Active.
Pak zde mám roční předplatné časopisu Instinct a lazaněru od společnosti Ceptr. Ptám se vás, Dominiku, které pole zvolíte? 4. 4. Lazaněra, vaše cena. Petro, taky bych vám rád něco nabídl, ale nemůžu. Kde byly ostatní ceny? Nic, jednička, dvojka, roční předplatné, 3 doplňky stravy číslo 5. Péťo, byla jste dneska výborná. A musím říci, že vy jste vlastně určovala rytmus té dnešní tajenky. Výborným výkonem a tak trochu i riskem. Za to všechno tady cena útěchy, předplatné na čtvrt roku časopisu Sedmička. Děkuju. Děkuji. S vámi jsme si to tady dneska užili. Já bych byl moc rád, kdybyste si našla čas za půl roku a zase přišla. Ráda přijdu. Budu moc rád, mějte se moc hezky. Děkuji. Naschledanou, děkuji za skvělé soutěžení. Česká tajenka má svého vítěze a před námi je směnárna a také boj o jackpot. Jsem zvědav, jak to dopadne, jestli Dominik vyhraje třeba rovnou 20 000 korun. Podívejte se na to. Poslední část téhle české tajenky startuje, čeká nás směnárna, za chvilku si zahrajeme o jackpot. Dominiku, pravidla směnárny znáte, protože jste po druhé za sebou vítězem, fotbalista, po druhé zvítězil, gratuluju vám. Pravidla jsou jasná, 10 soutěžních otázek, máte 100 vteřin na, věřím, 10 správných odpovědí. A protože ten boj byl dneska nervy drásající a ty body nepřicházely tak, jak by člověk si přál vzhledem ke směnárně, tak máte 8000 bodů, ale vítězství, to znamená, že za správnou odpověď máte kolik? Nějakých 800 korun rovných. Jestliže jste připraven, pustíme se do toho. Jsem připraven. Dobře, právě teď začíná směnárna. Prase se v něm má dobře. Žito. Výborně. Dvojka. Ruský letní domek. Nevím. Dáča. Otázka číslo 3. V Praze se jmenuje Blanka. Tunel. Jo. 4. Zaléváme s ní rostliny. Konev. Ano. Pojďme na 5. Páskový nosič. Krásná otázka. Netuším. Kazeta. Vtipná. 6. Průvodkyní je tam bludička. Jestli ne, nestrácíme čas. Bažina. Nemusím. Ale věděli jsme. 7. Dokonce je i protiraketový. Dokonce je i protiraketový. 7. otázka, 38 vteřin. Deštník. Tak je nádhera. 8. Zabalené bonbony. Hašlerky. Karamely. 9. Dětské jednostopé vozidlo. Koloběžka. Přesně. A poslední 10. máte dost času. Opravuje chyby druhých. Teď můžete do sytosti přemýšlet 10 vteřin. Opravuje chyby druhých. Nevím. Korektorka. To jsme chtěli slyšet. 4 správné odpovědi. To si myslím, že je velmi slušný výkon. Velmi příjemně. No a protože těch bodů se tam na začátku moc nezískalo, tak máme 3200. Ale je to lepší než nula. Myslím si, že budeme se teď koncentrovat přímo na ten jackpot, na těch 20 000. Pojďme se podívat na poslední závěrečnou hru. Právě teď jdeme hrát o jackpot. Dominiku, jackpot 20 000 korun. Hodil by se. Hodil. Další variantou je vaše výhra plus 50%. Zde jsme na částce 4 800 korun. Vaše výhra, již známe toto pole, tedy 3200 korun. Pole čtvrté je vaše výhra minus 50%, zde je částka 1600 korun. A poslední páté pole, to je bankrot, tam je nula. Dominiku, poslední vaše dnešní soutěžní rozhodnutí. Ve hře je 20 000 korun. Vy už máte 3390, zatím můžete být bohatší. Dejte tam jackpot, prosím. Kde je? Dvojka. Označme tedy číslo 2. A je to vaše výhra, 3200. Nejdete domů s nulou, s bankrotem. Jackpot, dneska mi to typování vychází, říkám jednička. Tam je plus 50%, jackpot je číslo 5.
a bankrot hned vedle na čísle 4. Dominiku, spokojenost? No tak, ne, trochu. Promiňte, nechci se rouhat, ale kdybych byl na vašem místě, tak bych řekl, no jasně! Vzhledem k tomu vítězství. A možná byste to vítězství aspoň půlku měl dát pak vaší soupeřce finálové Petře, protože ona vám vlastně dveře do té směnárny otevřela. Ale jsme tady proto, abychom si zahráli. Užil jste si to? Užil. Jsem rád. Maximálně. Těším se příště, přijdete? Přijdu. Mějte se dobře, naschledanou. Zatím máte u mě 6590 korun. Ty peníze jsou v téhle obálce, o ty nepřijdete. Do příště ty peníze tady schovávám. Vám děkuju, že jste se dívali a dneska díky tomu, že jste se dívali, tak jste vyhráli divácký jackpot, protože dnes tajenka byla opravdu velmi napínavá. A jaká bude příště? Podívejte se na to. Mějte se moc hezky. Naschledanou. Teda parádička dneska, co?